Celá rekonstrukce oddělení pro vydávání nových občanských průkazů měla jeden cíl. Zvýšení komfortu jak občanů, kteří si sem pro průkaz přijdou, tak samozřejmě i proto, aby zaměstnanci, kteří tady pracují, měli odpovídající zázemí. Snažili jsme se vytvořit příjemný prostor jak pro občany, tak i pro zaměstnance městské části Prahy 1. Prostor jsme zvětšili, více osvítili. Rekonstrukce se využilo, aby po otevření oddělení mohlo přinášet kvalitnější služby. Celý ten systém, jak ten elektronický, tak ten kartotékový, aby byl mnohem lépe provázaný, aby to bylo, jak se říká, pracoviště 21. století. Nový vzhled oddělení si pochvalují i zaměstnanci. Jsme moc rádi, že k té rekonstrukci došlo, protože jsme na to dlouho čekali a všichni jsme s tím moc spokojení. Přestavbu nejdůležitější místnosti, kde jsou přepážky, zvládli velmi rychle. Na přední místnost, kde se vydávají občanské průkazy, jsme měli opravdu velmi krátkou dobu, jenom 5 pracovních dnů, za kterou jsme to museli stihnout zrealizovat. Rekonstrukce stála 650 000 korun. Nové oddělení by mělo bez problémů pokrýt potřeby všech žadatelů Prahy 1 o nový občanský průkaz. Karel Rychlý, Televize Praha.